dnešní zámořská makrodata dopadla mírně lépe, než se čekalo. Amerika i přesto ztrácela. Aneto, ty víš proč? Přesně tak, zámořské trhy trápí. Stejně jako Evropu, nízký zájem investorů a propady na důležitých akciových titulech. A to tak trochu bez ohledu na makrodata. Ještě krátce před půl třetí odpoledne se futures na trojici hlavních amerických indexů pohybovaly více než 0,8% v mínusu. Po zveřejnění týdenního počtu žádostí o podporu v nezaměstnanosti a objednávek zboží dlouhodobé spotřeby tyto své ztráty částečně umazaly. Takzvaný index strachu, index VIX, v reakci na to vyrostl nad 29 bodů. Nedařilo se opět zejména finančnímu sektoru. Mezi investory se totiž šířily obavy o budoucnost řeckého deficitu a celosvětových finančních reform. Sečteno a podtrženo, americké indexy uzavírají čtvrtý ztrátový den v řadě. Dow Jones odepisuje přes 1,25%, Nasdaq pak přes 1,5%. A dnešní closing bell s námi sleduje analytik Capital Partners Jan Štekl. Dobrý večer. Dobrý večer. Z vašeho úhlu pohledu, které z těch makrodat bylo pro dnešní obchodování nejdůležitější? Tak já bych oběma těm makrodatům přikládal přibližně stejnou váhu, co se týče těch počátečních, nebo těch makrodat z trhu nezaměstnanosti, počáteční požadavky, tak i pokračující požadavky, tedy zaznamenaly větší pokles, než se čekalo, takže mírně, dalo by se říct, mírně pozitivní, co se týče objednávek, tež tam došlo meziměsíčnímu nárůstu, což co se týče toho celkové hodnoty, tak ta tedy klesla o 1,1%. Je to první pokles v průběhu 6 měsíců, nicméně s vyloučením sektoru dopravy ty objednávky zboží dlouhodobé spotřeby o 0,9% rostly. Čili taky nějak špatná zpráva. Ta bezprostřední reakce, jak už jste zmínili, tedy byla spíše pozitivní, ale opravdu jenom na chviličku převážely potom v průběhu obchodování, tedy opět obavy o vývoj dluhové krize v Evropě a akcie výrazně klesaly. S tím souvisí i moje druhá otázka. To, že si obavy o dluhovou krizi eurozóny vybírají svou daň v zámoří, je jasné. Mě ale zajímá, podle vás je reakce amerických trhů adekvátní? A tak ta reakce bezesporu adekvátní být může, je adekvátní té vážnosti, vzhledem té vážnosti situace, která v Evropě panuje v současné době. Těžko v tuto chvíli říct, do jaké míry ta dluhová krize a úsporná opatření, která tady jsou přijímána vládami evropských zemí, tak do jaké míry tedy ta krize a ta opatření dolehnou na evropskou ekonomiku. Nicméně v případě, že by došlo k výraznějšímu ochlazení evropské ekonomiky, tak to by mělo jistě signifikantní vliv na celou globální ekonomiku a na akciové trhy, na všechny akciové trhy v Evropě, v USA, kvázi. A my se teď rychle podíváme na to, co nejzajímavějšího se dnes na amerických akciových trzích stalo. Dick Bove ze společnosti Rochdale snížil odhad zisku americké Goldman Sachs přesně o $1 na $1.93. Doplním jen, že průměrný odhad analytiků leží 10 centů nad $4. Prodeje nového iPhoneu lámou všechny rekordy, Apple si ale dobrých zpráv nevšímal. To akcie BP pokračovaly v sestupu. Podle posledního průzkumu veřejného mínění už v souvislosti s ropnou skvrnou klesla i obliba prezidenta Obamy nově na 45%. A známý investor Warren Buffett zvýšil prostřednictvím své společnosti Berkshire Hathaway svou účast v akcích maloobchodníka Tesco. A to o 2 miliony liber na 242 milionů. Dell očekává ve fiskálním roce 2011 nárůst tržeb až o 19%. Investoři ale zřejmě čekali více, protože se akcí zbavovali. Google vyvázl bez úhony ze sporu se společností Viacom. Jednalo se údajně o nezákonné umísťování autorsky chráněných videí na server YouTube. Výrobce sportovních potřeb společnost Nike svými hospodářskými výsledky analytiky příliš nepotěšila. Citigroup proto vyřadila Nike z listu preferovaných akcí. A v tuto chvíli už se díváme na závěr dnešního obchodování a to uzavírá Sean Day, prezident TK LNG Partners. Tato firma, zabývající se lodní přepravou paliv, slaví dnešní návštěvou na Wall Streetu 5 let obchodování akcí společnosti na New York Stock Exchange. Doplním tak jen, že tento titul dnes ztratil bez zásadních kurzotvorných zpráv 1,5%. A než uvidíme závěrečná čísla, poslední otázka na Jana Štekla. Co čekat od zítřejších makrodat, například od analyzovaného HDP Spojených států za první letošní kvartál?
tak samozřejmě to bude na asi nejsledovanější makroekonomický ukazatel. Zítra tedy vývoj ekonomiky v USA a ještě k tomu tedy přibude sentiment podle Univerzity Michigan. A co se týče toho HDP, toho hrubého domácího produktu USA, tak ta data budou jistě významná, do určité míry mohou mít vliv na obchodování a případně lepší čísla by mohla by být interpretována tak, že americká ekonomika je dostatečně silná, aby ustála ten případný útlum evropského hospodářství. Nicméně už nyní se objevují hlasy nebo obavy, že ta druhá polovina roku by mohla být o dost slabší než ta první, tak uvidíme. Dnešní Closing Bell se mnou sledoval Jan Štek a Analytic Capital Partners. Já vám děkuji za váš komentář a my už vidíme závěrečná čísla. Dow Jones končí ve ztrátě 1,4%, Nasdaq pak 1,64%, o něco více ve ztrátě uzavírá S&P 500. Poslanecká sněmovna má nové vedení. Předsedkyní dolní komory parlamentu se stala Miroslava Němcová a na posty místopředsedů zvolili poslanci v tajném hlasování Vlastu Parkanovou, Kateřinu Klasnovou a Lubomíra Zaorálka. Evropská komise zažalovala Česko a dalších 6 členských států u Soudního dvoru Evropské unie v Lucemburku. Státy podle komise porušují pravidla pro takzvané seskupení DPH. Pražská plynárenská loni vydělala zhruba 633 milionů korun, z toho 475 milionů vyplatí na dividendách. Hlavními akcionáři firmy jsou Pražská plynárenská holding a E.ON. Obhájci zlata na světovém šampionátu končí. Fotbalisté Itálie prohráli 2-3 se Slovenskem, které tak při své premiérové účasti postoupilo do osmifinále. Podnikatelé chtějí vyrovnané veřejné finance a efektivní státní správu. Jedná se o 2 z 10 cílů takzvané agendy 2010, kterou představil Svaz průmyslu a dopravy. Organizace sdružující 1600 firem přitom nechce vyrovnaný rozpočet jen za cenu škrtů. To by bylo podle zástupců svazu chybou. Mohl by totiž zpomalit ekonomický růst. Proto chce svaz i jinou strukturu státního rozpočtu. Ke konkrétním požadavkům patří dvouletý plán na snížení rozpočtového deficitu na 3% HDP. Je to velmi ambiciozní cíl, ale myslím si, že to je cíl správný. Česká republika je relativně malá, závislá na externím světě a nemůže se s velkými rozpočtovými deficity vyrovnávat třeba tak dobře, jako je Německo nebo Spojené státy. Takže ta rozpočtová disciplína někde v tom koridoru 0 až 3% si myslím, že pro zdravý rozvoj ekonomiky vůbec je velmi vhodná. Tak některé z těch bodů jsme tady už slyšeli. Aneto, které jsou ty další z bodů toho desatera v úvozovkách? Matematickým výpočtem 4 jsme slyšeli, zbývá jich 6 a samozřejmě v první řadě jsou to daně, tak se na to pojďme podívat. Takže jak už jsem říkala, dalšími na řadě jsou daně. Mají být takové, aby podnikatele motivovali a přitom byly jednoduché. Podnikatele například navrhují zrušení srážkové daně z dividend. Důležitou součástí, se kterou podnikatele počítají, je i školné. To by podle nich mělo přispět k vyšší kvalitě vzdělání. S tím souvisí i výzkum a vývoj, kde kritizují nedosažený závazek české vlády. Letos totiž měli výdaje na tuto oblast dosáhnout 1% HDP. Nově žádají podnikatele 1% bez započtení příjmů z Evropské unie do roku 2020. A podle dokumentu Agenda 2010 je pružné pracovní právo základním předpokladem pro další změny v národním hospodářství. Podnikatelé chtějí novelu zákoníku práce. Jedním z konkrétních bodů má být například prodloužení rozsahu dohody o provedení práce, a to ze 150 na 300 hodin ročně. Špatná infrastruktura může omezovat zahraniční investice, tvrdí podnikatelé, a dodávají, že současné plány financování nebudou stačit ani na dokončení nejdůležitějších silnic a železnic. A plán počítá i s novým zákonem o podnikání na železnici a se připojením všech obyvatel k rychlému internetu do 4 let. A podle údajů Agendy 2010 pochází 90% dovážené ropy a plynu z politicky nestabilních zemí. To by měl změnit nový návrh státní energetické koncepce, která
která mimo jiné počítá i s dalšími investicemi do jaderných zdrojů. Podnikatelé také chtějí úpravy v připravované strategii pro exportní politiky. Podle nich by měla klást větší důraz na zahraniční ekonomické zájmy Česka a konečně podnikatelům se nelíbí odtržení rozhodování o životním prostředí od ostatních oblastí ekonomiky. Podle nich by se měla důsledně uplatňovat rovnováha tří pilířů udržitelného rozvoje. K nim patří životní prostředí, ekonomika a sociální oblast. Otázkou ale je, jak se podaří prosadit navrhované změny do praxe. Tak, jak vnímám tu atmosféru, řekněme, v politické scéně, ve společnosti, tak v oblasti vzdělávání, výzkumu je konečně atmosféra, že by se skutečně řada věcí mohla začít realizovat, nejen o nich mluvit. Myslím si, že v rozvoji dopravní infrastruktury je v otázce, řekněme, daní, trhu práce, je opětně velice dobrá příležitost, aby došlo k zásadním změnám. Tak určitě těžko nesouhlasit s tímto desaterem, ale sama jsem zvědavá, kolik z těch oborů se podaří prosadit do praxe. Uvidíme. Každopádně nejlepší bankou roku 2010 se stala ČSOB. Hlavní cenu Hospodářských novin, které jsou vyhlašovatelem soutěže, si odnesla i v sektoru pojišťovnictví, a to díky ČSOB pojišťovně. Mezi kritéria soutěže patří nejen vstřícnost ke klientům nebo rozsah a kvalita služeb, ale také hospodářské výsledky a atraktivita jednotlivých institucí pro investory. Mezi nejlepšími bankami se umístila také UniCredit Bank a Raiffeisen Bank. K nejlepším pojišťovnám dále patří Kooperativa a Allianz. Když se podíváme na kvalitu českého trhu, na kvalitu českého pojišťovnictví, dá se říct, že na velmi vysoký úrovni. Když se podíváme na profesionalitu všech pojišťoven, lidí, kteří tam pracují, kvalitu informačních systémů, ale také kvalitu služeb, nemáme žádný důvod jako české pojišťovnictví, jako celek, se za něco stydit. Společnost Mironet během léta otevře v Česku 40 poboček. Vybudováním největší sítě obchodů se chce stát jedničkou mezi internetovými obchody s počítači a elektronikou na českém trhu. Televizi Z1 to řekl ředitel společnosti Robert Novotný. Mironet se dohodl na spolupráci s lokálními lídry trhu a kromě mateřských obchodů otevře i síť franšízových prodejen. Nové pobočky budou nabízet zákazníkům kromě klasického sortimentu také instalaci a udržování počítačové sítě. Zítra odevíráme 20 poboček a dalších během léta odevíráme dalších 20. Musí ten nástup být postupný, protože se tam uzavírají smlouvy, prochází rebrand těch poboček a podobně. A vlastně do konce léta bychom chtěli mít otevřenou síť 40 poboček. V každém městě nad 20 000 obyvatel by se nějaká taková pobočka měla objevit. Na zalepení díry ve slovenském rozpočtu bude třeba prodávat státní majetek a emisní povolenky. Takový recept na ozdravení veřejného rozpočtu doporučuje nové vládě odstupující ministr slovenského rezortu financí Ján Počiatek. Přitom to bylo právě jeho ministerstvo, které až do voleb nechtělo zveřejnit svou prognózu výběru daně na tento rok. Pracovalo tak po celou dobu svého funkčního období se schodkem 5,5% HDP. Podle analytiků ale deficit dosáhne až k 7% hranici. Ruský Gazprom zrušil omezení dodávek plynu do Běloruska. Plynárenská společnost obnovila dodávky poté, co Bělorusko uhradilo své pohledávky v plné výši. Průtok omezovala od začátku tohoto týdne. Včera dodávala oproti normě až o 60% méně a v případě nezaplacení dluhu hrozila dokonce dalším snižováním. Jich Evropy čekají roky stagnace, bankrot, ale bezprostředně žádnému evropskému státu nehrozí. Uvádí to čtvrtletní ekonomická prognóza společnosti Ernst & Young. Hrubý domácí produkt eurozóny by měl letos vzrůst o 0,8%. Příští rok prognóza počítá s růstem na úrovni 1,3%. Ernst & Young také zdůrazňuje nutnost strukturálních reforem. Bez nich by mohla eurozóna ve vývoji ztratit celé desetiletí. Zpráva se věnuje i české ekonomice. Její osud bude záviset především na situaci v Německu a dalších velkých státech Evropy. Eurozóna nabírá stále více ten dvourychlostní charakter, to znamená, že ten jih bude stagnovat, zatímco ta severnější část eurozóny, jako je Německo, Francie, Benelux, Rakousko, tak bude tažena pozitivně exportem především. Aneta sledovala nejen obchodování ve Spojených státech, ale také obchodování v Evropě a především na pražské burze.
A právě pražská burza se ráno pohybovala kolem 1155 bodů a pod tlakem záporu evropských trhů zamířila do červených čísel. Nakonec se zakončila ve ztrátě přes 1%. A konkrétní společnosti akcie ČEZu následovaly středeční vývoj a prohlubovaly nabrané ztráty. KBC pak nově radí nakupovat akcie NVR. Titul ale kvůli obecné negativní náladě a nízkému zobchodovanému objemu ztratil 1,25%. Posílili prakticky jen defenzivní tituly. Philip Morris například přepsal 0,6%. Jako velkou nevýhodu této emise vidím její velice nízkou likviditu. To znamená, že pakliže je valuačně zajímavou příležitostí k nákupu, tak bych byl u investorů opatrný právě díky nízké likviditě. Co se týče samotné valuace, tak asi ta akce už na tom hůř nebude, ale jsem názoru, že na pražské burze existují lepší emise než Philip Morris. Evropské trhy opět na podprůměrném objemu ztrácely. V mínusu se pohybovaly už třetím dnem v řadě. Francouzský Kakarán odepsal přes 2,4%, ostatní ztrácely rovněž přes 1,5%. BNP Paribas zvažuje podle francouzského tisku další snižování nákladů. Rozhodnout by se mělo do konce roku. BNP Paribas dnes ztratila vysoko, a to přes 5%. Pokud přijdeme do dalšího sektoru, Air France plánuje do března 2013 propustit téměř 4,5 tisíce zaměstnanců a Air France KLM. Zdá se, tato zpráva investory nepotěšila, přestože slibuje úspory, odepsala téměř 3,5%. A v Sydney se dařilo těžařským společnostem. Tamní nová premiérka by totiž mohla ujasnit situaci okolo navrhované těžařské superdaně a případně ji i zmírnit. V Evropě ale těžaři podlehli klesajícím cenám komodit. V Japonsku se dařilo firmám závislým na domácí poptávce, jako například developerům. Nikkei ale nedokázal překonat 10 000 bodů, zakončil na hodnotě 9928 v mírném plusu. A zítra čekají nás nějaká důležitá makrodata, která by teoreticky mohla zvrátit negativní vývoj na akciových trzích. V Evropě ten rozjezd obchodování bude spíše klidný. Je tam pouze HDP ve Francii za první kvartál, ale především se bude čekat na odpoledne, kdy zveřejňují ve Spojených státech HDP za první kvartál letošního roku. Sledujete Den v biznesu. Už za chvíli se podíváme na penzijní připojištění. Fondy zaznamenaly v poslední době výraznou změnu chování svých klientů a nemají z toho velkou radost. Lidé nepoužívají penzijní připojištění jako přilepšení na stáří, ale jen jako krátkodobé spoření. Kvůli krizi navíc dál klesá průměrná měsíční úložka. Vyplývá to z údajů Asociace penzijních fondů. Počet lidí s penzijním připojištěním na druhou stranu dál roste. Jen v prvním kvartále přibylo dalších 30 tisíc a celkem jich je už 4,5 milionu. Majetek fondů se loni rozrostl o desetinu na 216 miliard korun. Skoro z 80% ho tvoří české státní dluhopisy. No a penzijní fondy musí ze své podstaty investovat konzervativně. Ty české jsou ale ještě opatrnější než v okolních zemích. Tak každá ta země nebo ty penzijní fondy působící v těch jednotlivých zemích se řídí místní legislativou a regulací. A tak to dělají i české penzijní fondy a ta regulace jednoznačně vede k velmi bezpečným investicím, to znamená snížení rizika a
S tím souvisí i to, že vlastně my investujeme zejména do českých aktiv, do českých státních dluhopisů a vyhýbáme se měnovému riziku. Tak Aneto, stát podporuje penzijní připojištění jednak tou přímou dotací a pak také daňovým zvýhodněním a jsou mezi námi oportunisté, kteří to využívají jenom kvůli těmto dvěma prvkům a je nás většina. Je to tak? Tak ono z následujícího grafu bude velmi dobře patrné, že Češi tímto způsobem střádají spíš opravdu jenom pro klid duše. Maximální státní příspěvek dostanete, pokud ukládáte minimálně 500 měsíčně. Daňové zvýhodnění, konkrétně odpočet ze základu daně z příjmu, se odvíjí také od 500 korun. Čím více ale ukládáte, tím více si můžete odepsat, maximálně pak 12 000 korun za rok. Tato motivace ale ve skutečnosti nefunguje. K hranici maximálního zvýhodnění se průměrná úložka dostávala mezi lety 2004 až 2006. A ještě v roce 2007 pak už ale přišel zlom, který má zcela jistě na svědomí ekonomická krize, která naplno vypukla v září 2008. Přestože počet účastníků v systému stále roste, průměrná měsíční platba na penzijní připojištění nezadržitelně klesá, jak ukazují čísla z prvního kvartálu letošního roku. Fondy čeká v souvislosti s důchodovou reformou největší změna za jejich téměř 20letou existenci. Jaká konkrétně? Stručně řečeno, pro povinné spoření vzniknou fondy úplně nové a i ty stávající se budou muset změnit. Tyto reformované fondy by potom dál sloužily v tomto dobrovolném pilíři. V tom povinném pilíři nebo kvazipovinném se spíše uvažovalo se správcovskými společnostmi, které by vlastně spravovaly na zakázku České správy sociálního zabezpečení ta aktiva, která by se v tomto pilíři shromažďovala. Tam žádnou bezprostřední roli pro stávající penzijní fondy nevidím. Já snad jenom dodám, že penzijní fondy, ta současná situace, příliš se jí zabývat nemusí. Už nikdo nepochybuje o tom, že chystaná důchodová reforma přinese mnohem větší angažovanost fondů. Právě proto o nich možná, nebo o ní spíš mluvili. No tak, bez komentáře, pro jistotu, Aneto. Důvěra v českou ekonomiku v červnu mírně vzrostla. Podle údajů Českého statistického úřadu se meziměsíčně zvýšila o 6 desetin bodu. Objem transakcí na českém realitním trhu se loni meziročně propadl téměř o polovinu na 13 miliard a 170 milionů korun. Oznámila to Asociace pro rozvoj realitního trhu. Letiště Bratislava v květnu odbavilo o 7% méně cestujících než ve stejném období loňského roku. Celkem tak jeho služeb využilo víc než 122 tisíc lidí. Výroba osobních aut v Rusku se od začátku roku do konce května meziročně zvýšila až o 65%. Celkem tak v tomto období bylo vyrobeno víc než 381 tisíc vozů. Euro na páru s dolarem mírně posiluje 1,23. Koruna oslabuje na většině hlavních párů. Lehká ropa WTI stagnuje $76.29 za barel. Zlato v plusu přes 0,25%. Nová poslanecká sněmovna si zvolila své vedení. Předsedkyní dolní komory se stala Miroslava Němcová z ODS, kterou svými hlasy podpořili všichni koaliční partneři. Zákonodárci poté rozhodli, že sněmovna bude mít pouze 3 místopředsedy. Podle očekávání posty obsadila Vlasta Parkanová za TOP 09, Kateřina Klasnová z Věcí veřejných a Lubomír Zaorálek za sociální demokracii. Komunisté ve vedení poslanecké sněmovny zastoupeni nebudou. Poslanecká sněmovna bude samozřejmě i nadále místem názorových střetů. Vedle nich by však naší veřejnosti měla nabízet i obraz tolerance a spolupráce. K takovému obrazu sněmovny chci všemi svými silami přispívat. Ludmila Havránková dnes nepodepsala smlouvy potřebné pro dostavbu dálnice D11. S potvrzení dohod na ředitelství silnic a dálnic ji pro zdravotní problémy omluvil její právní zástupce. Dnešek byl přitom podle vlády posledním termínem pro podpis smluv o pozemcích statkářky, přes které má vést poslední úsek dálnice do Hradce Králové. Ludmila Havránková má dostat za svá pole náhradní půdu a od státu dalších 130 hektarů do pronájmu.
Senát schválil pětiletý odklad zavedení elektronických dálničních vinět. Původně měl elektronický systém nahradit dosavadní dálniční známky už od příštího roku. Senátoři ale tvrdí, že zavedení systému je v době hospodářského útlumu finančně neúnosné. Odkladem stát ušetří ročně až 1,5 miliardy korun. Teď o návrhu dolní komory parlamentu bude rozhodovat poslanecká sněmovna. Horní komory parlamentu samozřejmě. Světoví odborníci vyzývají k urychleným reformám zdravotnictví. Změnit se musí celá struktura financování zdravotní péče. Shodli se na tom účastníci 5. ročníku Mezinárodní zdravotnické konference. Ve všech zemích totiž rychle stoupá podíl seniorů, tedy lidí s většími nároky na zdravotní péči. Situaci ještě zhoršuje pokles podílu ekonomicky aktivních obyvatel, kteří platí odvody na zdravotní pojištění. Jedním z nezbytných řešení je tak větší finanční účast pacientů nejen v rámci pojištění, ale především dalšího nadstandardního spoření. Očekáváme situaci, kdy ta stárnoucí populace bude potřebovat nejen více služeb, ale podstatně jinou strukturu služeb. Ten systém musí znamenat prostředí, v kterém tato změna se uděje automaticky na základě motivací a na základě přirozených vlastně pobídek, a to jsou ekonomické pobídky. Češi patří z hlediska obav ze ztráty bydlení k největším pesimistům v Evropské unii. Vyplývá to z průzkumu Eurobarometr v celé 27. Až 8% respondentů z Čech předpokládá, že se kvůli finančním tísni bude muset vystěhovat ze svého bytu nebo domu. Stěhování kvůli finančním problémům ale v Evropě průměrně předpokládá pouze 5% lidí. Podobně pesimističtí jsou Češi i v otázce své finanční situace v příštím roce. Až 33% lidí očekává její zhoršení. No a mecenáši z celé České republiky se sešli ve Stavovském divadle. Už po desáté se tam totiž rozdávaly ceny děb. V letošním ročníku si skleněnou cenu odneslo 15 lidí, kteří mají za sebou intenzivní práci ve prospěch jiných. A to od dětí přes dospívající až po seniory, ale také práci s handicapovanými lidmi nebo sociálně znevýhodněnými. Jednu z cen udělovala také televize Z1, a to cenu Hrdý český mecenáš. Tím se stala Hana Sedláková, zástupkyně ředitelky mateřské a základní školy Brno Jihomoravské náměstí za adopci dětí na dálku. Každoročně jim posíláme určitou částku, ze které se hradí jejich vzdělání, školní pomůcky, ale také vánoční dárky a nějaké pikniky, které ta jejich škola pořádá. Myslím, že ten příspěvek na ty dvě děti na další rok činí něco kolem 9 000. Aneta byla na místě, ale bohužel na to nemáme čas, tak začneme rovnou událostmi. Ano, v Česku tuším. Ano, já mám jednu, která není novinkou, je očekávaná. Na své mimořádné schůzi podá demisi úřednický kabinet Jana Fischera. Ten řídil zemi po pádu vlády Mirka Topolánka od května loňského roku. Vláda Jana Fischera patří u veřejnosti, ale i u politiků mezi nejvíce oblíbené kabinety v české historii. Například senátoři se s odstupujícím premiérem rozloučili potleskem ve stoje. Výrobce jaderných reaktorů francouzská Areva pořádá konferenci s podtitulem Dodavatelský den. Hlavním bodem programu bude strategie společnosti v oblasti dodavatelů. Mezi řečníky nebude chybět výkonný viceprezident firmy Dominik Mokli nebo ředitel pro rozvoj Thomas Epron. Úřady ve Spojených státech zveřejní vývoj hrubého domácího produktu za první kvartál letošního roku. Podle odhadu analytiků se americké HDP mezikvartálně zvýší o 3%. A na závěr zajímavost. Kuriózní soutěž vypsala britská sáskařská firma William Hill. Tipující mohou zkusit uhodnout, kdo z vrcholných manažerů nadnárodních společností dostane do konce roku nejdřív vyhazov. Nejpravděpodobněji by podle bookmakerů mohli skončit na svých pozicích generální ředitelé Tijane Thiam z finanční skupiny Prudential, Vikram Pandit ze Citigroup a v neposlední řadě i Tony Hayward z BP. Mezi další firmy, na jejichž manažery lze sázet, patří třeba Nokia, Apple, Exxon nebo Microsoft. Tak a na koho sázíš ty? Já nevsázím pro jistotu, alespoň to tady nepřiznám. I když také bych se mohl vsadit, tuším, že BP tam bylo, těch kandidátů je tam celá řada. Myslím, že ta projížďka na jachtě ředitele BP v době řešení ropné krize, úplně možná dostane hodně hlasů, no uvidíme, to necháme. Třeba si sadíte i vy, takže na vás. Přesně tak, napište nám facebook.com/zika.cz anebo Snopová, anebo na Twitter, /Snopová, /Zika.cz za 6 minut. Jsme tady zpátky. Tak na viděnou.